Nazdar, nazdar lidi, zdarec, sranec, je tu český vidlák a vítejte u dalšího Let's Playe, vítejte a pokud vám není 18, tak vypadněte, to je hra od 18, tak, Torino Last Flight, Torino poslední jeho let. Karle, to je Woozy, mám nějakou informaci pro to. Hele, Woozy, co se děje, víš, můj chlap našel nějaký dodávku a Torino je tam. Chce prostě odletět helikoptéru. Hollaback if you hear. No, mám Torino boarding helicopter at the helipad nearby. Jo, Torino chce zdrhnout helikoptéru, musíme ho zastavit. Okamžitě už jedeme, takový grázel nám neuteče. Policejní auto by mělo být rychlý. Uvidíme, to je ve městě tady to, ten helipad. Tam to známe, že jo. Tak, jedem. Přeskočíme auta. Tak ne. Ty vole. Mě střílí. Čup. Zabijem ho. Dalšího. Čup. Policajti to viděli, že? Ty jo, teď asi nejsou aktivovaní policajti. No jo, jsou, no. Ty hajzle, ale teď na tebe nemám čas. Máme si vzít nějaký raketomet, že? Něco dole máme pobrat. Je ta dodávka tady někde? Koho to zajímá? Tak co teda? V té dodávce, že? Tady bude něco. Ne, něco tady má být? Asi tady dole. Já nevím, mně přijde, že raketomet tady bude. A ne, tam nemůže mít. Policejní stanice tady nás nesmí nikdo vidět. Jo, my musíme nahoru. Zapomněl. No a zdrhá, dívej, to je on. Tak teď musíme být velmi rychlí. Rychle, rychle, je tady raketomet. Okamžitě odpráskno. Jsme mrtví. To je ten problém. Nás rychle zabili, no. Ahoj. Tak, zabili nás tak rychle a někdo nám volá, takže zase musíme jít pryč. Jasně, musíme, vyhodíme toho grázla. Tak, hezky si vezmeme motorku a jedeme pryč, pokud nás nesrazí. Musíme ale sebrat nějakou zbraň někde, takhle to nepůjde moc. Vádí, tady jeden. To je omezený tady chlad, to jede strašně pomalu. Více je špatný. Ta motorka je na prd. Pomalý křáp. A i z kopce to má problémy. Zbav se toho. Nemáme vůbec prachy. No, dobrý, přeskoč to, dobrý. Jo, jo, nezajímá mě to. Tak. Je pravda, že bych měl mít nějakou bouchačku. Tak nějakého policajta odpráskám. Tak tenhle, to nám bude stačit. A brokovnici nám dát ještě to auto. Ukradneme jim to a je to. Paráda si myslím, ideálka. Máme zbraně, brokovnicu. Máme vlastně všechno. Co potřebujeme, jdeme na to. A jenom jedna hvězdička, což je fajn. Prásk. Skoro škoda. Budou ti magoři střílet. Tohle je ale trošku plán nečekaný, no.
se nám docela nehodí teďka, no. No nem, jdem na ně. Teď nás odpráskne někdo, musíme tam vyběhnout rychle. A zas mám jenom 20 životů. Do prdele, vole, to je kretenská mise. Zas nás zabili, vole. Ale čím to je prostě? A já potřebuji zbraně. Jak se tam mám dostat? Ještě mi ten idiot zas bude otravovat. Vůbec mi to, tipnu mu to. Tipnu mu ten telefon. Sanitkou se tam dopravíme. Nebyl to policajt? Nestačí jedno, jedna pistolka, výborně. To nám stačí přesně tohle. S tímhle všechny odprásknu a je to. S tím bych to ani nepotřeboval, podle mě. Jede sanitka, nemůžete mě zastavit. Pozor, sanitka jede. Mějte ohleduplnost k nějakému umírajícímu člověku. Takový grázel zneužívá sanitky, aby mohl to ujet policajtům. To je teda zvrat. Čili, že to nějak nezatáčí teďka. Nevím, co se děje. Jsme tady doprava, doleva. Jo, dobrý. Harleáře jsem nechtěl srazit. Harleáře mám rád, to nejsou magoři totiž. To jsou pohodoví lidi, to nejsou magoři, no. To je nejlepší, takhle to vypustíš a spadneš pod to auto, to se často stává. Tak třetí pokus, no. Tyjo, to je autíčko, Buffalo, dej mě ho. Max health, zvýšilo se nám zdraví. Nevím z čeho, asi z toho... No, ty chceš bojovat, tak to já ti ujedu. To je autíčko, Buffalo, no, panečku, dívej jak jede. Konečně auto, co mě uklidňuje. Protože jede rychle. Zatočíme už tady. A je to tady v zatáčce. Mě se fascinuje, jak ten borec vždycky ví, kam má jet. Se zabijeme autem vlastně všechny, což je ideální, si myslím. Policajtu si nevšímej. A teď bacha, jo? Bacha, bacha, bacha. Zase stojíme nahoře. Takže první cíl, rychle vyběhni nahoru. Proč máme málo životu? Tak, teď se to podařilo rychle. Ty vole, kde je ta helikoptera podělaná, nám ujela. Musíme zdrhnout, jenže tady jsou nepřátelé. Skočíme dolů. Rychle nějakou motorku, dobrý. Jo, to je ta rychlá, dobrý. Tak, off a rychle to dohoň. A dohoň tu. Jdem tu sestřelit toho grázla. Ale viděli jste, jak je to velmi obtížný vlastně. On si jede tam, no, tak to je úžasný. Pitlovina, vole, tady tohleto. Jeď rychle. Na dálnici bude je. No, no, no. Jo, na dálnici, tam zastaví. Tam ho odpráskneme. Jo, oni na nás střílí ještě. Jo, my to musíme nadehnat. Teď to bude dobrý, dívej. Tak. A rychle, střílej. Nic, špatně. Znovu. Netrefili jsme se, takhle se to musí, no. Vlastně si nadjedeš na tu helikopteru a pak budeš čekat. Ty vole, tady ty auta. To je hodně nebezpečný, ty jo. Tak půjdem sem a teď si hezky počkáme na ně. Zastav. Tak a teď si vylezeme tady. A máme to nachystaný. Tak buď ready. Poletí helikoptéra, tyjo. Hele, ona zatáčí. Je to tam. My jsme se trefili. Já se netrefil, to je idiot. Ty vole, to auto hoří, je tohle normální? Jste na dálnici a najednou hořící auto, OK. Aspoň nás střílí ten grázel. Nás zabije, zabije nás.
tady zůstane chvíli. Dělej, už zhebni, vole. Tak a je to, tuhej, konečně. Zdrhej pryč. Tyhle s třema. Výborně, dali jsme to, excelent. Torino nemohl přežít takový fireball. Je, zbraně tady jsou, vezmeme to, AKčko, my to už máme, udělali jsme hasiče, takže nehoříme. Výborně. Ale na motorku, ne, blbá motorka chytla. Uhašte ji někdo, jinak začne hořet. Pořád to hoří. OK, tak jsme přišli. Nepřišli, a nesmíme narazit teď. FCR, frc 900. To je motorka, co? Výkonná. Frc 900. Tak, pecka tohle. Tancuje tam jak magor. Jdeme to uložit. Jednou narazíš takovouhle motorku a konec. Tyjo, to je dobrý adrenalin. Já ti to ukážu, jo? Podívej se. Hazarduju kvůli tomu život, ale dívej. Flak a už to hoří. Pum. Je to tam, dámy a pánové. Zvládli jsme misi a to je pro dnešní díl všechno. Já se s váma loučím, mějte se hezky, ať se vám daří a český vidlák vás zdraví. Nazdar. Nazdar. Chcípní. To moc nevyšlo. To jo, dobrý AKčko, to je silný náhodou. Škoda, že se s tím nedá běhat. Dvojitá páteř zlomená. Dobrý, tak se mějte a uvidíme se příště. Český vidlák vás zdraví, nazdar!